jsou to testy, které slouží k tomu, aby jsme vlastně otestovali jednoduše řečeno tréninkovou kapacitu hráčů, prostě funkční možnosti jejich organismu. A na základě toho se vlastně staví ten tréninkový plán a koncept na to přípravné období a samozřejmě ty údaje potom slouží dál v sezóně při vlastně kondiční přípravě toho týmu. Že ten tlak vlastně dneska i u těch kolektivních sportů je právě na individualizaci toho tréninkového procesu, protože je samozřejmě nejefektivnější. Ta komponenta toho tréninku je i týmová, ale tím, že vlastně u těch týmů dneska už působí kondiční trenéři, tak jsme schopni vlastně i individualizovat ten tréninkový proces a právě k tomu slouží tady to testování, aby ty údaje byly co nejobjektivnější a ten tréninkový plán se potom na základě toho mohl postavit právě na míru tomu konkrétnímu hráči. Tam je tam vliv té pozice prostě na způsob toho zatížení, malinko se to liší u těch hráčů středu pole, u těch záložníků je mnohem větší důraz na tu vytrvalostní složku. Třeba v běhu vysokou intenzitou, ale spíš tím vytrvalostním charakterem, kdežto třeba u těch krajního bránců, záložníků, stoperů je třeba zase výraznější zastoupená ta rychlostní složka, která dominuje a způsob toho získávání právě energie je různý. No. Takže to je právě ono, s tímto souvisí to testování a ty rychlostní typy hráčů prostě potom trénují malinko jinak, je tam třeba výrazně silová složka, dynamická síla, rychlostní jakoby zatěžování u těch hráčů, kteří jsou ve středu pole, tak právě třeba zase ta vytrvalostní složka.